Hlavní město včera zažilo jednu z největších kulturních událostí letošního roku. Vystoupila tady legendární popová zpěvačka Kylie Minogue. Pokud jste se na koncert nedostali, mám pro vás dobrou zprávu. Teď vás na něj zavedeme. Tisíce fanoušků se po půl deváté konečně dočkali. Na pódium vystupuje australská popová ikona Kylie Minogue. Monstrózní show může začít. Arena se mění v řecký chrám bohyně lásky Afrodité. Všude tryskají fontány, hlavní hvězdu opečovávají svalnatí tanečníci. Ta velkolepou podívanou a svými podmanivými a chytlavými hity přivádí téměř 11 000 fanoušků do varu. Je super. Lepší jsem neviděla nikdy. Tak. Úžasná show. Takhle na nás, voda, bylo to super. To je Andrea z Holandska. Dobře poslouchejte. Viděla 126 koncertů Kylie. Doslova ji zbožňuje. Nechala si ji podepsat na rameno. Okamžitě spěchala do teterského salonu, aby jí podpis zůstal na památku do konce života. Jezdím s ní všude, nechtějte vědět, kolik mě to stálo, ale je to skvělý člověk, výborná zpěvačka a tak se teď chystám na dalších 15 koncertů. Po koncertu žádná party, Kylie Minogue spěchala do hotelu, kam přijela okolo půlnoci. Tour se show za půl miliardy Kylie Minogue udělala největší radost především sobě. Všem dokázala, že přemohla rakovinu prsu a vrátila se s ještě větším sexepílem a nasazením než kdy předtím. V Praze by měla tato drobná blondýnka zůstat až do pátku. A není to sama. Na její turné ji doprovází i její o několik let mladší přítel. Martin Krpač, Televize Prima.